dnešním videu prodám si Titanika, kterýho jsem v předchozích videích dostal úplně zdarma za nějaký úkoly. A v dnešním videu zkusím udělat trošku W trade, protože jsme v minulém videu kontrolovali trady a nebylo tam nic až tak dobrýho a když už tam něco bylo, tak to nebyl trade nikoho, koho bych znal. Takže v dnešním videu zkusím udělat W trade. Každopádně, ještě předtím, než uděláme W trade, tak bych chtěl najít nějakého Čecha, kterýho bych překvapil tím, že mu rozdám nějakého huge. Já jsem byl na serveru už. Každopádně, ještě předtím, než se vrhneme na prodej, tak se mnou připravilo spousty hráčů. A bohužel se mnou zase odpojili. Dokonce se mě tady oslovoval v chatu, ale neodepsali. Prostě týpek se tady dvakrát připojil a prostě potom se odpojil. No a já samozřejmě nevím proč, takže teď se ženu za ním a zkusíme ho překvapit. Ale kámo, já nevím, jak se jmenoval. Jiříček. Jiříček CZ0. Hele, je tady. Let's go, už se připojil. Mega náhoda. Jiříček CZ0. Player not loaded. Smrtka ti máma. OK, to je skvělý jméno, kámo. Player not loaded, kámo. Jiříčku, co děláš? Hele, on je tam, vidíte to? Už se zase odpojil. Bro, čau, joini, mám pro tebe něco. Jak vidíte, že tady ten týpek, mega dlouho jsem se s ním nepsal, možná jsme se ani nepsali, možná jsme nepsali jenom von. Já mu teďka dám překvapko, ukáž, připojil se, nepřipojil se už zase, kámo. Girko, ty kokos, nevím, ty jsi ztracený. Ok, hoš, tak já se nakonec připojuju sám na Jiříčka a už jsem u ně, on je v pet simulátoru X, WTF. Hraješ Pet Sim 99? Otazník. On dostal skem? Ne. Připoj se na mě na Pet Sim 99. Mám pro tebe něco malého. Tak mu to napíšu a schválně se za mnou připojí Jiříček. Těžování, jaká potom bych se chtěl jít vidět na prodej svého Titanika, takže doufám, že to... Hele, týpek nějak už neodepisuje, tak já tam leave prostě. Snad se připojí. Pouští právě se na mě připojil Jiříček, jo. A to znamená jednu věc, já ho chci překvapit, jo, samozřejmě. Takže Jirko, doufám, že přijme můj trade. Už jsem mu poslal trade, hoši, tak snad to přijme. Protože si to není z obrovského hoši, ale prostě pár stovek korun to je. A nevím, třeba 200 to můžou být, jo. Jsou to dva hugeové, co mu chci dát, ale musel by to tam přijmout v první řadě. Jenže Jirka je moc nejpáš, to chce přijmout. Ukaž. Já si zkontroluji jeho profil, kámo. Počkej, to nemůžu. Já nemůžu zkontrolovat jeho profil, protože on není načtený asi ještě, nebo? Jirko, kde jsi? Hoši, Jirka úplně nejpáš, že by to chtěl přijmout. Pojď trade. Kam on už to stejně nehraje. No to ne, hoši. Já chci, abyste hráli Pet Simulator 99. Takže ho všichni zapněte, jo. Dám mu třeba to tady z toho elefanta. A ještě něco zajímavého bych mu mohl dát. Kde hoši, musím popřemýšlet. Nechci mě vařit, takzvaně. Ale bohužel mě se tam ty peti zamkly, ale dám mu ještě tohle. Tady to peta. To nemůžu vzít. Ber nebo nech bejt. Dvojčky. Hele, já mu dám ready, slavy. Se ti to hodí, ber to. Bum. Let's go, hoši, tak jo, nice, vzal to, tak má nějaký huge, aspoň borec, ukáž, já nevím jeho huge, počkej, můžu si zapnout, můžeš dis, jo, a kdo to je vůbec, kámo, já nevím, jestli ho znám, kámo, to týpka, ty bych chtěl asi poděkovat, každopádně to nemusíš, kámo, v pohodě. No a samozřejmě, aby Jiříček nebyl jediný, kdo něco dostal, tak tady mám pro vás 30% slevu, pro první tři, co stihnou využít, dají ten kód na RBX shopu, jo, tady je kód pro vás první tři jenom, jo, pro ostatní nebude fungovat, takže si pospěšte, jestli můžete. Každopádně, abych z tohohle videa něco měl i já, tak já bych ideálně chtěl prodat svého huge. Teďkon bych chtěl, hoši, ano, já vím, možná mě se to bude nenávidět, ale chci zkusit koupit jinýho huge, nebo respektive Titanika, jo, nebo možná hodně huge, nebo možná hodně Titaniků, záleží, jak moc dobrá oferka to bude. Tak, dáme trade, boom, OK, schválně, tak jo. Ahoj, máš offer, mu napíšu. Jo, tady jsem Titanic Reindeer Joe, mama se jmenuje, nevím proč. Má hodnotu 12,8 miliardy. Takže, kdybych dostal něco nad 12,8, třeba 13,3 ideálně, jak jsem v minulém videu chtěl, tak bych byl mega šťastný, ale uvidíme, jasně. No uvidíme, jestli nebude moc žádká nabídka, tak schválně. 3 miliardy, co? Otazníky, jako to se nemyslí vážně, 3 miliardy. 3 miliardy se nemyslí. 5 miliard, OK, ale to je furt, no, to je furt pod cenou. Já mu napíšu, to je furt pod cenou. Má hodnotu 12,8 miliardy. Hej, to nemůžu přece prodat takhle levně. To hoši, jestli mi nedají na 12,8 miliardy, tak to reálně půjdu do trading plazy prodat prostě někomu. To ze strany. To, nebo to radši ani možná nebudu prodávat. Ono to poroste trochu na ceně určitě, víte? Ono teď všechny hujuje prostě na ceně. To tak jako je 8 miliard, OK. Týpek má docela v kapse. Já mu napíšu, že je klidně ještě trošku přidej. Tak co? No to ne. Ty jo, moc mi to nejede. Mu to napíšu takhle prostě. Dobu jako nejede. Nemáš tam něco lepšího? 11 miliard, hej, to už je docela dobrý, ale jako už se blížíme tam, kam bych chtěl, ale týpek mi to furt dělá pod cenu, jak říkám. Trade value je 12,8 miliardy a tady jste je furt o 1,8 miliardy. Míň teď už, hele, no. OK, týpek tam přidává docela. OK, no, 12 miliardy, pojď. Neslíce, 12,2, to je všechno? Neeeeee.
Jako 12,2 to je furt plus. 13,2. Hej, tak to už je dost dobrý. To už je, jako to je o 400 milionů víc než chci. A podle mě z ty gemy jsem schopný sehnat i něco jiného. Jako ono problém je, že v gemech dostanu pouze 12 miliard. Kamu, já bych ještě, jako nevím, jak moc můžu takzvaně tahat za tu ničku, jo. Ale já nevím, jako nechci být prostě, hele, tohle to už je win. A nechci o tu nabídku přijít, že jo. Jako dá se, no napíšu. Ale nebudu psát nic dalšího. Třeba tam dá ještě třeba o 100, 200, 500 milionů víc. To by bylo fakt super. Ale to jako pochybu. No uvidíme, necháme ho chvíli to ještě popřemýšlet. OK, tak to už beru na 100%, kámo. Reálně, hej, to je win jak prase. To je 1,1 miliardy win, kámo. Hoši, napište, jestli to byl win nebo lose. Pojď, pojď, pojď. Kámo, to je win. Ale jestli někdo bude říkat, že to není win, tak je prostě úplně na hlavu, protože mám 12,5 miliardy gemů. Plus strašně moc hugeů, který mají nějakou hodnotu, jo. Hoši, furt to nějakou hodnotu má, chápeš? Jenom se otevřu všechny hugeů, který máme. Ať vím, jako na čem jsem. A ještě si vlastně, hoši, v tomhle videjku udělám jednu malinkou věc, protože stále mám strašně moc hugeů v Pet Simulatoru X. Já jsem prostě línej si je převádět, i přesto, že to je hrozně moc jako velká škoda, jo. Pokud máte hugeů v Pet Simulatoru X, převeďte si je úplně zdarma. Pokud nedáváte nějaký moc velký počet těch hugeů, tak to je zdarma. Teď si myslím, že máme všechny odemklí. Tak, máme všechny hugeů odemklí. Takže, já samozřejmě nechci mu nic dávat rázet, protože to je škoda, ale pojď minimálně mu poděkuju. Hele, už na něm sedí na tom Titanicovi, docela to užívá. A jsem spokojený s tím tradem, já mu to napíšu. Chválně to, jestli s tím bude v pohodě. Já mu napíšu díky moc za trade. A napíšu mu W, jakože je to frajer, chápete, jo, prostě nenapíšu mu L-ko, ale vin. Jako ty máme jenom teď 4 Titaniky, ale za tohle si určitě taky díky šéfe. OK, takže v pohodě, jsi v pohodě. Jo, nikoho jsem ještě nepodělal, jo, abyste viděli, bylo to v pohodě, týpek je velice spokojený. No a samozřejmě, já bych mohl teď do té plazy rychle zkusit najít někoho, kdo by prodával nějakého levnějšího Titanika za těch 12 miliard. Já bych ho hrozně rád koupil. Sa upřímně, hoši, strašně rád bych koupil Titanika v tomhle videjku. I přestože nevím, jestli to stihnem, protože už se blížíme pomalinku ke konci. No, potřebuji něco levného. Co je nejlevnější Titanik teďkon? Dominus Astra stojí 14,4, to byl kdysi nejlevnější Titanik mimochodem. Jako 12,5, pojď, to musím, kámo, to by mohl někdo pro tu Titanic Flexketu. Ne, tak tohle nejde, bohužel. Tak zkusím toho fauna, nevím, jak to čte, když je v těch komentářích. Ukaž, to by mohlo, kámo, projít, ne? Ukaž. 15,2, ty se zblázni. No tak to nic, kámo. Ty voho, to mi neříkej, že prostě lidi si fakt myslí, že někdo koupí toho Titanika za tolik. Co tady koupit? Jak je Titanika? Hoši, je tady něco rozumného. Titanic Pink Balloon Cat, OK, 20 miliard. Tak Titanic Rich Catu, kámo, tu musí někdo prodat za 12 miliard, ne? No, pokud je jako nenajdu, tak bych možná ten trade zkusil vrátit třeba s nějakým malinkým popatkem. Třeba jednoho huge, dva za to dám. A v příštím videjku bych třeba to, ukaž. No, tady není nic levného, co to je. A on tu Titanic Rich Catu prodává za 21, bro, tak tady nejsou dobrý trady, kluci, to ne. Tady někdo otvírá ve velkým. Hodně štěstí s Hugem nebo co hantí. Možná, že to dneska nekoupíme. Každopádně, hoši, i tak. Já si myslím, že tady jsme aspoň něco prodali. Já zkusím ještě možná do příštího videa buď prodat ty Huge, nebo nějakým způsobem vrátit ten trade, protože teďkon očividně tady v tomhle videjku nic nenajdu. V tomhle videjku to nejspíš nevyšlo. Každopádně buď teďkon zkusím vrátit nějakým tím způsobem ty trady, a nebo bych ještě do příštího videjka nebo v příštím videjku zkusil sehnat Titanika. Jo, to bych chtěl zkusit. Každopádně tohle je všechno tohle video. Pokud byste chtěli více videí, dejte like obrazovkem a pamatujte, že pokud jste nestihli náhodou ten kód, který byl v průběhu video, tak ještě tady na konci máte kód slevový na Airbag Shop na 15%, je to prázdný 15%. Tady ho vidíte, když tak ten kód, takže ho můžete využít. Má snad neomezeně použití, možná jen do července, do srpna, takže jo, ještě vyzkoušet a mějte se pěkně. Zatím ahoj.